6. května se v dřevěném kostelíku Církve Československé husitské konala sváteční bohoslužba s uvedením nových kazatelů do služby. Krásné květnové ráno vám všem v tuto chvíli, když se v pár záběrech vracíme k nám do dřevěného kostela Husova sboru Církve Československé husitské. Dnes vás vítáme o liturgii čtvrté neděle po velikonočních svátcích. Dnešní den je významný pro život našeho společenství, protože mezi nás zavítal brněnský biskup doktor teologie bratr Petr Šandera, aby ve službu kazatelů k zvěstování Božího slova uvedl tři z věřících naší farnosti. Po absolvování úspěšného tříletého kazatelského kurzu dnes svoje kazatelské sliby složí Eva Šebelová, Luboš Vondál a Michal Hvězda. Tito blanenští rodáci před léty přijali pozvání praktické službě v našem společenství. K zvěstování Božího slova při bohoslužbách přijímali v dnešní den také Bibli, což je takový symbolický úkon předání, pověření touto službou. Jak praví Timotej, hlásej Boží slovo, ať přijdeš vhod či nevhod. V dnešní den sestra Eva a bratři Michal a Luboš přijali poslání ke kazatelské službě. Tato služba musí mít svoji také náležitou přípravu, dříve než do ní člověk vkročí. Po přihlášení se ke kazatelskému studiu následuje v podstatě program studia tak jako na vysoké škole. Skládají se jednotlivé zkoušky z teologických oborů, přednášky, ale také i závěrečné práce. Po složení absolutoria následuje potom pověření k této službě a předání pamětního listu v katedrálním kostele Husově sboru v Brně na Botanické ulici a zde v Blansku, to je v domovské farnosti, potom uvedení do služby. Tato služba spočívá u každého z nich v malinko něčem jiném. Sestra Eva bude tak jako doposud katechetkou a vyučovat děti v náboženství, v jednotlivých kroužcích i předškoláčky, kteří teprve své první cesty k Hospodinu objevují. Bratr Michal se naopak bude věnovat biblickým hodinám, kde se vzdělávají dospělí ve víře a objevují tak jednotlivé pestrobarevné tóny písma svatého. Bratr Luboš naopak ve své službě bude působit mezi nejstaršími a nemocnými, které návštěvou, Božím slovem i povzbuzením bude přicházet navštěvovat do jejich domovů. Služba kazatele je služba liturgická, proto také dnes mají na sobě poprvé kazatelské taláry. Je to ten první stupeň služby, na který potom navazuje služba jáhnů a nakonec služba kněží a biskupů. Při bohoslužbách se s nimi budeme setkávat při čtení písma a také v době, když je farář nemocný nebo někde na cestách, mohou kazatelé vykonávat bohoslužbu slova bez večeře páně. Tyto bohoslužby také provázely křestní dary, v kterých se radujeme znovu zrození z vody a z Ducha svatého v malé Amálce Fričerové. Patří tak právě v měsíci máji k dalším 8 dětem, které v tomto kostele budou křestní dary přijímat. Zvu vás také v pár záběrech na zahradní slavnost, která pokračuje na naší farní zahradě, protože se rádi vzájemně setkáváme, máme si co říci a lidsky také povzbudíme jeden druhého. Kéž právě tyto záběry pro vás jsou i milým pohlazením po duši, že někde se děje a koná dobré dílo, kdy lidé vzájemně ještě i dnes dovedou jeden při druhém stát, jeden druhého napřímit, povzbudit, ale také i v životním nadhledu žehnat na cestu. Krásný a požehnaný zbytek jara vám všem.